Tak, polizu usaďte, Sentinels vs Loud, playoff, zdravím všechny YouTube, skin, nezapomeňte smešnout like, vole if you like. Predikce, Stomp jak blázen od Sentinels na splitu, protože UCK na rajsce není tak mastný jak na Phoenixovi, nechám tady dojet pistolky a jdu zpátky na TeamSpeak. Tady lítá i drak. O co se hraje? O postup do semifinále, budu čekat do top trojky, vole. Co skáče tu vyzneje? Už po druhý. Já na chvilku, já jsem říkal, že se slyším. To plento. Klasický skok na kolečku, no tam byl. Odbindovat, ne. Proč teďka Zellsis na té kameře vypadá, kdyby měl 15? Žolík, dobrý. Hodně dobrý žolík. A on upálí. Ale to jsou pešováky, zase. Jako... Krása, jsou kteří. Lidi mi říkali, to je Forsaken na something, ale někdo dočnul a pak jsem měl proti sobě a prý to byli jako z Johnqt porci. Ale jako hráli Jorua a Raze a hráli fakt totálně jak PRX, takže to byli something a Forsaken a dělali si prdel, jsou z Johnqt. No, tak dneska si vtipkovali. Nebudu tady zkušet. Červený Vice, měl to frag, tak na Ascendantu to je jasný, že budeš mít to frag, i když budeš hrát. Klávesnici obráceně. A dobrý bonusek. Takže vůbec. Ale ty mají dobrý napy, no a zdíl těch paperech tam jsou nějaký line-upy, no. To je po něčem jiným, no. Počkej, ale 3v3 tady bonus? No. Tak říkám, ten z první mapa rychlovka. No tak to je vymalováno, no to je ten side, že? Co to udělalo ještě za nohou tam. Taký vajco tam úplně divný. Na CT. Nepříjemný vajco. Paranoika na delay. It's immaculate as soon as a nade comes through. Yep, just hearing it and tucked to the corner. Sacy removed, taken out now. Just two more stands, and it could be just a bit of random spray, a bit of random spam. Kamaráde. Kamaráde. 10 tyhle. Tři Mississippi. 17 Mississippi. Jakoby styknul bombu, na oficiál bych se opakoval, jako. Že to je na půl reel jenom, no. Povídej, sorry. Hlavně jsem viděl, že je nějaký non-binary ten agent, takže... No jasně, já jsem dneska natáčel o tom video a nemohl jsem říct, že to... To je jasný. Že... Jaký ten agent, vole? Ono, já jsem to musel onikat. Až to budeš mít psa na chvíli, že to budeš mít tak Phoenix. Jako v roku mi to asi nebylo, no. A bylo by to strong. A se to kontroler. To zřejmě jestli ten baťoch bude real. Ten baťoch jsem tam viděl a to jestli bude tam ležet někde na zemi, tak to bude na sušený. Jestli z ní něco vypadne, když umře a doneseš tam a dosejí do resne, kámo. To je bylo sick. To by bylo dobrý, podle mě, no. No, that's sick. Kámo, bojím se toho, jak jde. Já se bojím, že se vrátí sick na streaming kariéru, ty. Jak jako jí? To, samozřejmě, to. Revive než to. Hen to ono. Vy dneska přišel ten e-mail nějak, Vaško? E-mail? No. Dohromady, jo. To je pro shoutyho, kámo. Pro Angela. Run it down with smoker. No spíš to bude pro Tenze, vole. Takový agro, vole. Smoker. Bude good, podle mě. A, žolíček. Zellsis the huge. Tak nejde. Hraje, vole. Tak ne, Ale to je zase úplně nuda zápas, hej, co se tady děje, hej. Jsou ale ještě s betem. 2-4, hej. To je zajímavý save na tohle. Jakože díky bohu to nemusím zkoušet na serveru, bo to je úplně jak hovno, ale jakoby... To je pravda. Takže až to na když tě bude, tak už je to celkem... Počkej, já se vaří dnes, já jaký koukám na to. Která vrták.
Trošku zasílit, tady neslyším nic. Ale Zekken. 3v4 by the way. 3v4. Again lap ten Skyday, vole, is my queen. A co? Ale vrtadlo, nevrtadlo. Ale lesíček. Ten na výhru, neboj se. Na jedničku napálí boosty a... Ten na exity jako. Jak ho uvidí, tak ho na jedničku napálí. Ani na ně. No. Ale tak pak tam lítáš po celém světě, to je úlet, no jakoby. Jo, dostal. A se jeho lesknečím ve stunu. Kosmetický stun. Kosmetický, UCK napojen. Jenom, že tady se hraje zodpovědně, no, dívej se. Hrajou hezkou videohru, no. Když prostě ve Valorant, vole, ale nebude tady. Masters Madrid. A to je dost dobrá ta Mikina. Táčkám, ale spíš si vím, že ji tam má tak na sobě. Koukej, jak prostě hraje safe ten Zellsis, aby přežil a tuhle ten hraje před ním, no. Je prostě jak lidi. Nebude vejstit ultinu na jako, jo. To se nebojí, že bych dostal takhle na bejtě, no, jakoby. Hacking left Tenz. Pozor, Jolík. Tam jdou. To slyší, ne? No. Ale pomalu. Lesíček na výhru. Jasně, vždycky na výhru, vždycky na výhru. Vždycky poslední živej, kamaráde. Jako fakt. Ty staty, no. Nic, ale však vyhraje ticket aspoň. Jo, počkat. No to nevyhraje. Nebo takový joyk na začátek. Já vyhraju ticket, to je dobře. Co za ksík? Zadarmo. Ok, jak to za ksík, no má je 38. 8 za atak je dobrý, to už je vyvařený, že jo? 8 za atak na naší mapě klanový. Jako John Rostomilý, vole, bych se mohl potrápit na tom CT. Kill, kejčka, spinta od Bobise, tak hovno. Tam bombotík, to je tilter, ten bombotík. UCK. Absolutní klasik. Jako to ti Zekkenovci, ty netrefí nikdy. Jen proti Karmínko objednou. Kdo to byl, Reakce? No, Zekken se tady hrozně máže, kamaráde. Sam vaří s tou paranoiou. Ajajaj. A Zellsis. Jeden hit. To by dočili, by skočil, ne? Jako cauanzin tady to bere na Plan sebe. dobrý, ale tady pro Johna Rostomilého. Ale cauanzin to bere na sebe. On má vandala, ale... To je to zabejčil. Jumpík. On ví, že není on. Prefer na toho, co kraje, ne? Dobrý reload. Ve stylu. Reload ve stylu. Alias stylový. 3 Mississippi, nazdar. No tak to dává tak naopak ramku, tak něco. Ale John Rostomilý. A to by pískalo, kdyby to dal špatně, že jo? Jemu ani nepustilo se komp, jo? Jo, to by pískalo, to je, vole, tak to je tragédie, tohle kolo. 13-3 pro Sentinels. No, jako se tady může snažit, jak chce, ale síček, no. Jemu nesíčku. To bys to šel prodat rovnou, tam skočil. Tak to tady bych si ale vygooglil. Ale Johnqt. John Rostomilý. Ale jakože jestli nainstaloval ten Windows na tu flašku, tak to pískám, no jakoby. Já jsem takový trolové, ale... Nainstaloval na flašku. A to fakt může, že jo, jakoby. Prostě se to pak přezní, no. No tak jasně, ty když nainstaluješ systém na tu flašku a necháš ji zapojenou v kompu, tak to se tváří jako hard disk, jo? Jo, to se tváří jako disk, že jo? On ti dokáže z toho bootovat normálně. A nabutuje ti z toho normálně, tak se dělá, když máš třeba hacklej komp a máš úplně ve sračkách, tak nabutuješ prostě přes systém, co máš nainstalovaný na flašce, že jo? Já koukám zase na Turka, nekoukej na něj, kámo.
A už je jako spravit, takže pohoda. On už jde udělat chybu, to už to dělá. Ale neví, co s tím kompem měl, že jo? No, tak když pošle to video, tak to zjistíme, podle mě. Pošle, jo. To bude nějaký 7 views, kamaráde Ahmed. To bude takový ten Indian support klasický. Do not redeem it. A Kirtíxu, Počkej, my tady koukáme nakonec, ale. Úplně jako to byla rychlovka, 15 minutovka. To je tenhle hlas? Tak to není Turek, ale Inč, no, tak nevadí. To je hrozný Turek. Počkej, ale tady cauanzin ještě něco Zkouší, ale bude přebíjet zase, takže pohoda. No, pomalu. Jako Cauanzin to hodně nechce prohrát. Comeback, fanatik. Nebo jakože kvůli čemu to tweakoval, mě spíš zajímá. Co chtěl dosáhnout, jakoby. Víc FPS ve Valorantu. Tak to nevím, jak udělat. No, jako asi jo, ale... Jako co byl tvůj cíl? Napiš Markinson. Víc FPS ve Valorantu. No. Tak. O, tak to je nepříjemná lejra tohle, no. Nezničitelná, men. Je finito. Jako můžete tady obdarovat Markinson, počkej. Jsi z toho ještě uložený. No, němu bych nic nedával. Dobrý skok. Honza skok. Počkej, ale to klasíček dal open. Hele, je to předtím, ten komp Sentinels? No. My jsme inspirovali jakoby Genji. Já nevím, jestli jsem ještě vůbec viděl na Xboxu, hej. Just rips away to it and Frenzy in his hands. A backside position being played here. Dash fading away, but Zekken ještě klač jezdís. Jako Zekken je ostrý, kamaráde, ten je ostrý, to jakože pozor, to ještě je hratelný. No, tak možná ne. To už je trojníková. No, Sentinels. Ale 2 gouti. Shogar dobrý, ale hodně dobrý. Sentinels. A šižolík a je malou ten Sadhaak. Sentinels. 2-0. Čus mini. Já vím, jestli tady seš, ty. Ty se měli probrat z diskotéky, vole chlapi. To jsou nejlepší sluchátka, kámo, on ti to udělá stejný hlas úplně všem. Jsem nějaký autotune na stejný ten, vole. Autotune. Na stejný zvuk. Toč do pivo. To je extrém. To jsem čekal. A ten elektrický, jsem to říkal minimum včera, že zní prostě jak kdyby byl elektrický nějaký, vole. Elektrický, ty jsi dobře elektrický. Halo, co byl respektný, jako respektí týpka, co Jingle záda. Divno. Orbik má ulti na bude, že jo? Náčku, no. A to by se vidět, jak byl broken ten chamber jenom. Just saying. To taky no. Ale je full aimově prostě, no nějak, nevím. Já nevím, on byl šílený úplně, když došel z toho CS, aby přišlo, hej. Já když jsem koukal tyho streamy, tak on byl extrémně clean, hej, na aimu. To byl úplnej Thanos v týře, ale teď prostě mi přijde, že normálně, kdybych tam pustil na něj flana, tak ho přefrakuje. Falan tady hlavně jako se touče nechty, aby Laudi vyhrál na svou mapu. Aby nepřišel 20 klacíků. Tak to je škoda, jako. Tak to je škoda, to bylo výherní, jako ten spray. Myslím. Raubís nějaký? Ne, Rob Moore, to je ten typek, co vlastní Sentinels. Takže nějak prostě kontaktoval tu jeho rodinu a postaral se o to, aby se mu prostě, aby šel dořešit nějak. Chápu, no. Kamarád, on usl tady. Vyfolačka. Tady prohrátelný gól na tohle. Či? Oooo. Jdeš? Jiggle in midfield. Paťák ho pořád pojede. Aha, corner price. To je úplně rozebíračka, jako. Tohle je škola. To je normálně, kamaráde. Se tady vracím zpátky do práce, ty vole, fakt.
Tak to určitě neslyšel na ten smog, ale když na tom blánu možná. Ten to má na salámu. No, tak to neslyšel, jen Olanka. Kterou by to slyšel každý, má ještě 17krát. Je složitý dvojkama. Na rankeru už by tě hodilo ve třech. Jestli Monster chceš někoho, kdo umí se zvukem, tak to tady Walker, tomu tam vypadává 10krát denně normálně sluchátka mu vypadnou jen tak. Sacy. He's going to be notifying his presence, at least with the removal of that turret attack from Sadhaak. He's hoping that forces them out wide. If they took a glimpse of that one, still 10 HP, leave it just... Ale co nejde, srovnávačka. Ale tato pozice, ještě byl smír, v kterém by to vyhrál, hej? No má, Dino tady máš na streamu. Tolik peněz nemáš, Martinson, hej. Tolik peněz nemáš, hej. Všechny peníze na světě. Ne, fakt ne, fakt jakože to není o penězích vůbec, prostě já jsem línej to dělat, hej. To je v píči tohle fajn, nejdu, že ty sásky teď tohle, ty vole. Tady tady prachy jak blázen, vole. Ale Laudí 40. Já tady z toho vybavím spolupráce ještě. Hned, jak to reaguje, vole. Budeš prostě, bude tě to trošku bolet, ale pak jakoby ten výsledek bude lepší. Zítra je nový den, ty ještě vyděláš? To znamená. Ten si chtěl pasník víc. Děj se, retakuje 2 ve 3. Tam jsou sračky na bomby, no, ale Paťagot. Jo, Paťagot je furt živý, man. Was? Takže čau jsem to s nikoho neviděl za pět. Co se děje tady? Nádhera. Co se tady děje, jako? To tady smrdí, že možná výhra mapy, hej, Lauty dokonce. Sunset mají dobré loudě, jako. To by nemělo dojít do toho Sunsetu. In my opinion. Tak to budu přetráslit ten mikrofon, vole. Ještě mi tvoje nastavení, co máš na mikrák. Kolik by si zdal? Co zas? Jo, mi to můžeš nadiktovat. Ale počkej, hned ti řeknu, já ti to vyfotím a pošlu ti na screen. Ty jsi zastavoval s mikrákem, jo? Cože? Ty jsi zastavoval s mikrákem. Jo, já jsem tam nic moc nedělal ani. Co jsi já? Nechci Granko, nechci. Já bych si dal. Tohle je jedno. A ty potřebuješ ten equalizer asi ještě vyfotit. A ty jsi mi nové louky odpověděl, jsi říkal, že jsem butlej. No, že spadla do gamby, že se zná Havlase mladýho. A že jako s tím přišlo taky, že to je jako investiční investiční tah, že koupí 3, když jeden vydělal si sám na sebe, jo. No, však dneska nová koupila tady zlaté vejce, kamaráde, na poště byla pro něco, koupila mi los. A výhra tady 200 korun, normálně 3 balónky tady vzadě. A říkala co, že teď by tam mohli padnout znova, nebo co? No, říkala, že mám zítra jít vybrat, že jo, tady ty 2 kila na poštu a že mám za... No, mám koupit novej. Takže mám koupit 3 nový losy. 3 nový losy a 50 si nechat. Na slančinu. Tak je mi to jasný, Kamaráde, ale ty jsem... Tak spíš jdeme na ten sunset, no. Aha. Koronami only, vole. Koronami, Patagot. Jaká to byla Patagodovka. Tady máte schrnutí informatiky za celý studium. Mám ho, že když to chtěl připojit na kabel, tak to mám, ale vypojený, že jo, mám na vyzrat. Ale tady se to rozsypává. To pak nastavíme. Jdu koukat zápas, bude. Vlad má dneska 16, pracuje, byl dneska práci? Jo, no. No, já 8 hodinovka od rána, jo, někde. Do 3 jsem byl dneska. Dojdu tady z práce, ve 4 začínal zápas, vole. A od 5 udělali další šichtu, ale. Od 5 noční tady.
Počkej. Já to napojil. Počkej, hejč došel, on ti poradí, hejč také. Počkej, a ty máš ten donglu zapojený a z toho donglu máš kabel ještě napojený na to? Nemám z donglu nic, jako, já jsem si jenom ptal, jestli nemáš náhodou zapojený kabel. Oj. Větši, co máš za sluchátka? Techky. No, vidíš. Jedničky od dvojky. Hned mu poradí. He's taken them all out. 7 seconds remaining. Molly has to stick it through here for Sadhaak with that plan. So really way. Ale tady prostě ty, jak se tomu říká? Pixel fragi. Zase jsme dostávali ještě... To jsou to jsou jedničky, no. A to jsou dobrý, mám taky. No jako drží, no. Jasně, to jsou držáci. Ani tady všichni ty dvojky teďko a mají s tím problémky, no. Tak moje jedničky má přítelkyně a ty jsou jak nový ještě. No. Je to jedničky? Jo, ty si. Tak je to netule došlo, skoro. 40 dír se od humoru zapomněl. Ale tam si prostě najdi nějaký preset. Ale! Poslouchej mě, tam si prostě najdi nějaký úplně random preset a prostě to jenom zapni, jo. Takže už si pak jenom pohneš s tím ekvalizérem. A zkus si tam dát nějaký ten podcast voice nebo něco takového, hej. Podcast. Ty dole. No, podcaster nebo ne. Podložka. Tady broadcaster, jo, tak počkej. Čau. Kámo. Tohle je možná nejlepší, tohle je možná Další nejlepší. No mluv. To zní na hovno, ne? Zní to o dost líp, zní to o dost líp. Tohle možná, ne? To se neboj. Ale zase si umí týt. Neklírne to, ten Sentinels? Tak to už nic, no, za ty peníze už neklírne. To si děláš. Full clear je za příplatek, no, to on nedostal, to na tenhle event. Ve stylu. To si dal do vlastního molíku, jo, takhle. Yeah. Sacy, 4-15. Jako není prda. Zemřeš. 4-15 zemřeš. V Robloxu samozřejmě. No to. Tohle je family friendly stream basically, no. Je to tak. A tady už chybí jenom Aleš, aby tady řekl něco. Jako měli full patch. Nebo já, který byl séria z toho, rozvážný. Jako dneska už to padlo všechno, no, takže. Ale, pomalu. Ty nesmí líp už Bčka teďka, ale docela. Johnqt. Side there away from the shutdown mosh pit, dissuading it, pushing back this one, but he doesn't expect the player above him. And around To snad ne. To se nehodilo úplně. Nechte Aziz. Run! Aziz. Zmizel. Ježiši Kriste. On ten Tenz je úplně jinde. Nejlíp hrát vyráž. On je fakt konzistentní úplně. Ale není na smoukách, že? Není na smoukách. Není to omena, no. Jako kdyby byl na omenovi, tak má 30, no, skoro. Jako on fakt na tom Kejovi nic moc, vždycky. Teď to zní, že jsem si tady vytáhl z paty, ale fakt to také je. Na tom Kejovi většinou vélovej. Co je? Co? Já jsem to vykástil jinak pro něj než pro nás. Co? On neviděl tu killjoy vůbec. No ale nemůžeš jak chybu, neudělali tu chybu, neboj se. To ještě má updraft, že jo? Ještě má updraft a druhý smoke, kdyby náhodou. A jsem kde dostal? Doplachtil. On zaplachtal. Větroplach, on za větroplach. Ultinka, co to udělalo za hada? To je line-up nějaký. No, a hadí line-up. Hadí tanec. No, to je insane. Hadí tanec. To vyhráli jako na tu ultinu, mi neříkej. To neříkej dvakrát. Ne, Aziz! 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 Aziz, to stykuje! Aziz jsem vypíču na to. Aziz to stykuje. K tomu pečuje. Honem houkaš na stream, No, však tady to. Gouta. To držel. Kámo, tam byl Sova ult, Viper volík, spray down, on to přežil.
Aj. Oni ho mají zas, oni ho mají zas. No už tam je na tom. To není sranda, on zase stykuje. Ne, asi ho teďka až. A zabili ho. Ten zvypo. Ta rankerovice. To je jejich vola, by the way, to je jejich vola. To se mi zdá, že to bylo fakt. To mi jedikej ještě urve. To najdeme za dobrý jumpy. A umře. Je mrtvej, nice. Nemůže udělat chybu, Kámo, zase antiplanty. A tam je lurk. Lurkující jet. Speed ještě dodal pomalu. A zase se náčku tam. Ne. Kámo. To už jsem viděl tohle kolo, hej, tohle kolo už jsem viděl, hej. Já se prohodili, no, skvěle info. A ty antiplanty jsou taky annoying. Prostě chci říct, ale to máš tohle, jo? Co jas posíláš, more? Stále v práci. Stále v práci. Kámo. No mám tam černý. Jak? Mám tam místo bílej černý, hej. Kila ultina. Ne, 1v3, ale... Tak to je finito. To je vymalováno. Tam jsou dva. Můj zabije tady jedno, vole. Už mě věděj, vole. To je finito, no. Pan vyhrává tyhle Tuyz, ale... Nego save. Johnqt Sentinels byl banger zápas, no. Doufám, že se bude hrát. Oh, ještě ne. Doufám, že počkej, a pro by se měl hrát ten... No, Zekken ADHD. Co tam dělá? Co takového tam hitlo. Jo, to je dobrý angle, Kámo, všechno jumpíkujou furt. Prosím. Děkuju. Čas, klid. Dobrý pohoda, chlap. Klidu. Jedem na sunset, jak chci vidět sunset. A, to nevstíklo. A on usnul. OK. Nemůžu dělat chybu, ale tohle to je co? Co bylo, To jsou by the way ve 4 na tom máčku a pátý je na midu. To je dobrý. Měli ten read. Sadhaak. Kdo tam vysral do toho boku, hej? Phantom, jo. To jsou ty Phantom hráči, no tady. Double swing takovejhle. Nabejte Tuyze, ale nabejte Tuyze. Ta tureta ho zabije. Tureta ho zabije, no. On zabije! Nevím jak. Sadhaak, a never! Jo, 40. Co se děje? No to máme. To je hnus. To je vynebil. A Paťagot. Nice, Paťagot, dole, třeba životama. Co je? To rozpadlo, hej. More where that came from. So the rest of his team, this is it. Set up for success. Set up for map 3, and you got to think it. Ajajaj. Paťagot opět. Jdeme na Sunset, tak tam už masterclass od Sentinel, no vychází. GG. Stejně vyšel Frenzy na mahy. Mini nebo Monster, co je mini? To je minister. Čus. Jo, vole. Tak jo, no. Čau, Hiči. Kámo. Tenz, hele. Vlastně Tenz? Dávaj ještě jeden. Paráda. Půlkové CK za 2. To really stand their ground, but Leicester still going to try and do it otherwise. ADS firing them down as well. The bullet tag's just slowing them ever so slightly. Enough for Sadhaak to get that one, but a plan down here for SEN. No push back from it, so they can start to play this post plan. But do they really want to do this? Just with the stingers. It's like an awkward one to try and play into, especially when cauanzin has almost all of his Co mají na afterplant? more seconds left. He will have the fault line, but there Paranoia, molíky. Zellsis no kill. Double molíky tam mají, no. Used in response to this one, and a second flash sets them back up. Je tam, on mysnul.
To budou spanikařit. Asi pohoda. Ještě Flankando tam je. Je, kamo? Pablo, jaký na to máš názor na tohle, to třeba se jako stalo? Halo, Pablo? Jsme ještě naživu. Nic, ale tohle už si vyhrát, tady to kolo. To neboj, tady to vypo. Ultinka v prdeli. On to jebal ještě, ho neviděl, kam odportil, ne ani. No, tomu tady jebne z toho, ne? No. Počkej, ale v tom smoku. To je šílenost. No, tak to bude potrestan. Ty vole, co? Ale on, já jsem říkal, on je jinde na tom momenovi. Za roh. On je jinde na tom momenovi. Je škoda, že mu nepřes ten tapík. To byl klip. Co tam dělá, hej? To pikuje něco na zemi. Aziz. Slabé ultimátka. Mohl by vejsnout, mohl by. Does want to just try and take a fight there. Johnqt tucked as well. A lot to clear in this spot and just walking right over him. QCK. There is that tray with the pop flash now. Out and through, but still with a U-turn. Slacking and slacking. This pause in the round of a crossfire. Ultinka. In the round is really going to incentivize od rychlýho jedna. risks from QCK and cauanzin. Ten se to říká, ale... Tenz has cleared out the whole of elbow with his ult. John roztomilý. Jonathan roztomilý. Co to je? Animace. Jak obsal toho reloadu, tak je, co bylo. Count loud out too much just yet though. Grouped up together. Ooh, it's a bit of a blunder. Line up. Paranoid in front of it. Sadhaak, he had to be the playmaker there, and he was not. Drop down now of their own. Tenz repositioned for Jenny. Vulnerable. Goodness me. Everyone on loud saving. Yeah. They just don't even want to get back into this. A ten se to zahrál dobře, ne? Jedný video hry. To musí být opatrný, no, na tuhle ty věci. Když to nepište někdo, či nebo dostane taky permice, bez světování. Flankmeister tady nějaký. Jonathan roztomilý. Jonathan kamera jako hovno. Co za kečku tohle je? Kámo, jak to přežil? A počkej, Tuyz! Peníze... Ani nemají čas? Není čas. To bude nestih? Tak to je extrém. A důležitý refrag. Šum, zase tady vazíme sportama. Cauanzin went and took the ult all over towards A, so he now has the rolling thunder online. Zekken, an initial tap, but now going to be sticking it for the plant. Does have his ult online now for it. Here's the rolling thunder. Back into them. Showstopper to use. There's a bit of a reaction into this one, and Zekken, his whole goal is to really slow this one down. To je jasně bez skillu, že je ta raketa. Tak jako to Zekken, ale ještě aby někoho zabil. Trapík z kapse, ale ho nezajímá. Ale stačí. Jonathan roztomilý. Stačí. Sadhaak ho usedlal okamžitě. Co? To stihne, ne? Já jsem si to stíhá, kámo. Je na nánku, ty prosíčka, vole. Pod Sadhaak je Sadhaak, že jo? To jako neexistuje. To jsou Savojo, no. Ale hraje Sovu, no, to je to jakože nejlepší agent na této mapě. Dobrý skok. Člověk nezná mapu, ale chudák. Ale Sadhaak už jenom doručuje, hej. Chaos into the mix, in through the back side, just spots the elbow, just spots the elbow. Jako jsem si jistý, že všechno tady asi nevíde, chlap, všichni dali 20. Granted one cues.
Má bombu, no. Je dobrý, ty tohleto s Azízem. To nebudou čekat ani za hovno. To je Azíz Masterclass. Jako když budeme dva teče rychle. No, Azíz Masterclass, pojď mě zabije dva kam. Měl náboj, měl 9 kuliček, no. Azíz wins this. To jako ještě nebo? Azíz! Ale to je on. No nejsou ale moc screenshoty teda. Nebudeš. A ten Sentinels. Ale hází všechno a... Pak jak tam letělo z každé strany. No, jenom nestříhat hlavně. To je tam jeden FPS. Usol! Killa má ultinu. A když tady bude pískat. To bude skvělé. To nesmíme. Je tam Vajra na close, tak není šance prohrát. To není šance prohrát. Ne, to hlavně Učko. Co? Dobré, krása. On se nechal dít jen z Phoenix ultu. Nerozumím. Já nerozumím. Není čas, nádhera. Doj, projče! Neprohratná situace tady. Zekken má dobrou hru, jako. Co říkal, na ten Zekken to je jistota, na té listce. To je konzistentní jak svině, no. A pozor, tady vás jistým portem. A planka? To nevyhrál. No, uvidí z toho shortu, ne? No, nepikuje. No, nepikuje. Není čas zase. Kam kolikrát už prohli na čas. Jedeme na killy. Já vypadá hezky v tom scoreboardu. Škoda, Zekken má chvíle. Jak go ten sluchátkama. Jen jeden. To bylo asi tak měl ten, že jo. Ale projíče! Ten skilly. Už tam dal za 3, no, gold. Ale už vím, jak to fixnout. Nebo, sorry. Pomalu. Ale prohyče. Já se nebudu mít čas, kámo. Zas na čas. No ale legit. Prosím prohrát. Jako už to vidím, jak tady vyfulí ten Sacy. Dobrá porada, ty vodo, chytlo všechny. Žolíky všude. Ale ještě nedeful furt. Kámo. Mají to. Poprvé to mají. Ježiš, ten Tenzík tady dostane. Zík? Ne, ten Zík nemůže dostat. Tenzík. Jsem tady vaří, dívej se, ještě půjde za 2. Tak musí, Mistr Tepeček. Pojď jednoho aspoň. Paranoja a teď jednoho. Sračko. Už jenom tolik, jeden kill a máš to? Takže Jinak ho si vsadil? Jeden kill a máš to, tyko přijde, koukej. Sypej, hlava, co? Hlava se! Hotovo. Znásobil jsi. Ne, hotovo, nebo? Nebo ty máš kolik? 19? Už dobrý. Ježišmarja, no tak to ne. Azíz. Minus. Sebero. Co dělá Tenz, hej? Sentinels. This flank from SEN has worked beautifully, but the lone players barely reacted. Pomalu, tady tohle si ho pomalu. Hodil žolíky na šel s tím, ale... Na killy, do tabulky. No, dělal last minute. They give it out free Které se dostává po té cestě. Zekken má dobrou hru, já mám ten vždycky dobrý, no. Někdo říkal, že to je nejlepší hráč, kápiče. Ne, nejlepší hráč je Tenz, že jo, to doručuje teďka. Ten se gold, teď ti říkám. Jak má Tenz? 11? 11, že jo. Já vyrovná hra, to by mohlo tam padnout. To padne. Johnqt tam nemá port. 11 hodinu, ale... Někdo dostane do smoučů, jako no, možná. To myslím, jaká je finta na tenhle defus, to prostě nejde jinak, možná. Ale možná Azíz je finta. Azíz jde na to, on nevidí, ale bombíska, on neví, jak funguje Azíz. No tak to je hotovo. Jo, to je nepříjemné. A jde toho Azíze už. Tenz, ještě killy, Tenz, jasně. Azíz žije, no, nemalinký prostě, a nemalej. Schytal to. A na výhru, on se neboj. To se mi hodí, ale...
Tam bude další hra, no. On to posral. Ne, já posral. No viděl, ale. Neviděl. Jako, ale mám a půl setiny, no. No jo. Tak gol. Prosím, ten se vyhonek tak ty. Teď by mohl nasát. Zekken taky bude dobrý, jako fakt věcí nasát, konzistentní. No, že dal Ranker víc minulou hru. Cauanzin, nevím jako to. Reload jak je tak. Tak stál prostě. Jako Aleš to kouká hodně křeče podle mě, tady s tou sázkou na Sentinels. Tam já jsem teda zven, jo? Ano, myslím. Ne. To už prohrál kvůli PaperX už. To už měl instalátový, no. Kdo by dal PaperX? No, neotáčel to ještě na druhou, jakoby. PaperX vyhrál 1-5. To nic, no, to jakoby. Masters Madrid. Krása. Ale kde je poslední zas? Sásíček. Jedno hápko do toho dej. Lesíček. Zekken 2 nejdem. Co prosím? Má formu. Dobrá ulti, no. To se nejde teda tam možná. Do oporky. Aha. To je gold, ale. Utapl bombíska u toho ještě. Ale raketa, klasická. Víš, že nejsou on. Raketa jako není šanci, že dá damage ani. Kámo, John roztomilý. Tak Sadhaak killy, potřebuji killy aspoň, ať zabij aspoň. Oba, jasně, ještě jedno. Co? Pojď. Je tam, není to. Shogarty do pusy. Pičo. Ty vole, to může být double kill jak bomba. Mě za nima nějaká, nevím jak ani. Co děje? Sadhaak, jasně. Tenz minus. Tak musím aspoň ty lodi to vyhrál to kolo, kámo. Je to vykočil. Lecíčku, ty kurvo, Čeho to vykočil? Vysral. Ne! Dobrý. To se muselo udělat má centu, ne? No to bylo nejdrajný. Jedna máš teď? Ten 2 potřebuje, ne, ten 2 už jenom. Sadhaak dal. Takhle jsem to rozvěnej. Tak kdo? Jo, ještě jedno. Byla tady paní někomu jinému. A paní 8 lidem. Jedno. Oni nevidí, ne? Že je to bombu. Sasíku, pojď Sasíku. Tenz. Come on, nech, drž tu bombu, pičo. Ne. Sypej! Ten zabij. Jeden kill, kámo. Je to komunity. Ten Zekken dal jeden víc. Ještě vyhraju Sentinels, uvidíš. Parano hodil. On to naporčil a umřel. Tady Zekken vypal. Ty vole, zlomový bot, mini. Jdu na něj, na chlapa. Ty vole. No. Lesíček na něj jde zrovna, ten je co ostrej. A teď mi to úplně už jedno, ale. Trojka. Teď jdu na ten overtime, no. A když byste kouknul na overtime, tady jsme u toho, ale. To ne, to tady rychle jak výhra. Hele, Phoenix ultinka, no jo. But also giving SEN an opportunity to throw in some util early on. They're not going to go for the flood defend though. To byla tutka, kámo, kdo nesadil na to Tenze jako kát rodinu, vole. A druhý tam. Ještě jsem tam. On bude nahoře. Running their way past this one. Are they going to Tak to je hodně kusů, kámo, tak to je unlucky jak dement, prostě the upper second shot goes flying. Back and away. Co? Clear this one out, but again the time running against them. A však jo, však už tam ty killy jsou. But it will not happen. Pasujte. Really against the snake bite drop down loud. A cauanzin crazy. To bys chtěli replantnout ty podle mě. To není nutný. Nebylo to nutný, no, ty jsi prohrál ruky. Ty píče, ale vystral, no. Paka, bro. Oh! Já si spamuj to.
Zekken making the wrap around to A-Link. Dáš to nebo se sračka. John roste milý. John roste milý. Že to bejtí, ale... John roste milý. Kdyby jel za podřízí. Oh. Sadhaak na misi. Prohráli. Pískej to, no. Pískej to pivo. Pojď to. Ten flash to, jak to? To byl flash. Lesíček. Toč to. Toč to. GG's.